Čau, jsem Jakub, ale vítám vás u mého dalšího videa na hru Call of Duty Modern Warfare 3, takže finálové skóre je 22-8, doufám, že mě slyšíte dobře. Takže, proč na tohle to zrovna točím? No, z jednoho menšího důvodu, protože to je informačka taková jakoby, a řeknu, co jsem dostal na Vánoce, tak proto na to točím. Takže můžu rovnou přejít k věci. No, nemusíme jít rychlovkou, předtím jsem to stihl mluvit do 2 minut a pak jsem 3 minuty nevěděl co říkat, protože tahle mapa je 5 minut. Takže, dobré, no jo, točím to znova, proto jsem to takhle. No, takže můžeme přijít věci, no, takže to jsem dostal na Vánoce, jo. No, tak to je jednoduché, tohle. Tohle jsem dostal na Vánoce, Call of Duty Modern Warfare 3. A tak je ten důvod, proč na to teďka točím. Kdyby nevěděl přes co to teď točím, přes svět promot, no a to je jedno. Takže, na Vánoce to jsem dostal, ano přesně toto jsem říkal. A nový mikrofon, takže doufám, že mě slyšíte lépe. Takže, snad jo, snad mě slyšíte lépe než předtím. Snad je to kvalitnější zvuk, mikrofon, všechno lepší, kvalitnější, doufám, že to je. Ano, takže to by byla další věc. Co dál? No, dále jsem dostal bomboněru, nějaké trička a takové další věci. Ano, a to by bylo asi všechno, takže, no, co dál? No, dál bych nám to řekl. Finálové skóre 22-8, což už jsem říkal, tak nevím, proč to říkám znova. Teďka budu točit na Battlefield 3 let's play, no další části spíš. No a se kouknu, kolik máme. A zase jsem to stihnul do 2 minut. Já mohu tak rychle, teď nebudu zase vědět, co 3 minuty říkat. Ano. Také už to je. Takže, jo, všiml jsem si, že už mám 83 odběratelů. A už vím, co říct. Takže, co říct. Jo, velice mě zajímá, proč mi nikdo nenapsal, jestli chce někdo se mnou hrát Co-op Battlefield 3. Proč mi to nikdo nenapsal, to nevím. Takže mi prosím vás, napište. A ano, díval jsem se, kolik lidí si stáhlo už moji vytvořenou hru Kostík a Pekelník. Ano. Stáhlo si to už 8 lidí. Takže docela úspěch bych řekl. Tolik lidí si to stáhlo. Co myslím, že dost. Pardon. No. Ano, další minutu jsem ztratil, takže ještě 2 minuty, co bych dále řekl. Teďka jsem hrál tuhle hru a už jsem v tom myslím, že nějak 30. něco level. Což je taky výhodné a dobré a super. Ale už chci být 66, abych dostal snajperku MSR, kterou tady v tomhle videu vezmu, ale hned umřu, takže si ani si nezastřílím. Takže doufám, že mě slyšíte kvalitněji. Ano, a ještě tu teda minutu a něco. No, nevím co mluvit. No, jak vidíte, tady mám zbraň SCAR L, se mi zdá, ano. A teďka nevím, jak se jmenují tyhle zbraně. Takže nechci říct blbost. A už nevím ani co říct. Ano, mám Akimbo. Tak. Ano, ano, už to bude konec, tak. Tak se snad vám to líbilo, to by byl konec, takže těšte se na další videa. A jo, ještě jsem zapomněl říct, na co vám líbil můj mini teč, co jsem teďka právě natočil. Ano, snad se vám líbil, takže to by byl konec, pište komentáře, dávejte lajky, odbírejte mě, to je to hlavní, aby jsem byl rád. To by byl konec, takže doufám, že jste mě slyšeli dobře s novým mikrofonem. Skoro bylo 22-8, takže ano, teď to víme, to by byl konec a těšte se na další mé video, takže zatím čau.